Kouba je kdo? Jakub od Zdenka. A od má to. Tak, a jdem. Jdeme.
si tě moc nezabírej, jo? To vymažeš, to vyretušuje. Takové bříško bych chtěl mít, ten sval. Dělej mu tam. Děkuju. Dělej mu tam tři. Takhle smrkne, takhle natáhne. Ne, no, poběží, jo? Kam se tam hodí? Kam chcete? Tak, já teď poletím nahoru a vy mi zamáváte, jo? Moment. Ještě ne. Kam naletí? Fotku dělám. Mávejte foto. Cik. Teď je video. Cik. Ještě to pořád běží, takže teď tam budu aj. Teď jsme tam, jsme všetci, nechybí vám někdo? A teďka všichni chytnou svého za zadek. Svého suseda za zadek. Abyste se smáli. Všichni svého suseda se chytnou do zadku. Neděšila nic. Ženskýho chlapíku. Radíme, nemáš tu ten dozimetr na alkohol, že bychom ho změřili? Ne, bych to radši nedělal. Víš co? Ano? Co? Kdybych se odpovědí, tak víme, co máte přes mají. Co si myslíš, že tam děláš? Dělej. No já vím, co tě zajímá, kolik je hodin, že? Já si tě jedu, ale až, že? Ale ty to tíš budou mít taky, jo? Asi jo. Ne, já ne, ještě. Ne, ještě ne. Já tě jedu, že jedu, že? Thank you.
Děkuju. Yeah.
Čestě radši. Ještě si jen. To tak, jak jsme zase čestří. Pane, pane. Ty jsi vnitř, vem si, šestří. Stačí, ne, to nesmědlá. Vem si ještě jedno. Ne, Strejdo, nechci. Tak vám Je to upřímný. Podívej. Až do rána bílého. Chlapečku, jak to jo? Ať tě ještě pozor. Ať tě ještě zjistí pozor. A to slouží. Podívej se, kdo může. Teď jo. Ne, já jsem jistil, kdo nechci. To víš, že fanoušovi se prosím. Bylo upřímný. Ale upřímná by dáš ta druhá. Až ta druhá. Lumpe. Kluci červení, které červené? Ty jsi červené? Všichni. Pači. Lumpe. Lumpe. Dobrý, pozor. Co? Tak, prsky tak, kdo to udělal? Ty, Fazol, jedna. Moje babina? Ne, prsky na kameru. Babina nebo mamina? Bez. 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 Chceš to vědět? No. Ne. Jo. Nevytahuj se, jsi moc mladý. No, zadal mi jednu. Nevím, co pověd. Až bude řada na to. Bobiciu, Bobiciu, paleta. Bojce, Hoziku, Hoziku, jak se ještě? Ale on zase se dal potom, kde budeš tím čepcem vybírat, že ho nemáš teď. Ale ne, já půjde. Si najdu větší. Jo tak. Já jsem na něj sadil, on to maskovali za ty trů. Maskovali rozik. Ne, to máme 300 tisíc pod tím klobouchem. Bobiciu. Je? Já jedu pořádu. Ještě dál, ještě dál. Já jedu pořádu. Nedělali se na něj ani se rudu. Víš, jak je tam myslí? A hladíme. Kakulko. Kakulko. Má hlavu jak Pavel. Počkej, nebo mi tu pleš a tu olej. Myslíš, že to čepice a bude to jak pěň? Ne, nesundávej. Nesundávej, tam je 300 tisíc, nesundávej. Ne, on se směj mimo tatovi, tam je 300 tisíc. 150 marek. Povolaj, jo. Co? Řekl paní Bradáčova, že má jít v ohni. Víš, že se pije z toho, jako víš. Ale nebiju. Nebiju. Já si ještě musím vydržet. Úplně stejně se smála. Já jsem zvědavý, jak se budeš tvářit, až začnu ty marky vybírat, bo. No, a počkej. Toto budou záběry, na které bude vzpomínat celý svět. To oběhneme TV a všechno. Takové pěkné miminko. Paní Bradáčová je za mě. Ale fazolu pustíme.